tady tě upustí. Pál vezmu na Pagao, kde má Krieger hlavní laboratoř. Na radar jsem ti vyznačil úkoly, takže budeš vědět, kam jít. Mimochodem... To zbyl ty, ty bastarde! Najdu si tě a podříznu ti krk! Vím, kde jsi a přijdu si pro tebe! Jacku, přepni i hned na novou frekvenci. Tak a máš to dojle, tvůj kámoš vypadal docela na sraně. Sakra, víš, že to vědu a může následovat přes tvůj LSI. Musíme se pohodit. Víš, že v tom jedu. V řazení systému budeš muset zničit všechny vysílače v oblasti. Najdeš je podle anténních stožárů. Pokud si dobře pamatuji, na nejbližším ostrově prováděli demoliční práce. S trochou štěstí bys tam měl sehnat nějaké použitelné nálože. Co pak se stane, když hodíme tenhle kámen? Tak stalo! Jak se proletěl, borec, ty jo. Aha, ale já nemám naboje. Fuck it. Oh! Kontakt ztracen. To si dostanu tě! Dáš si? A okej, Doyle, mám ty výbušniny. Výborně, první věž by měla být na severu. Vole. Jo, je to moc divný. A navíc, slyšel jsem ve vysílačce, že Vivarium bylo úplně zničeno. Evakuovali Amulong a teď... Tiché. Ty vole, dosti. Co se tady zvedu? Tak cítni ty parchante. Co si měl odbrát? Empina.
sa kurva drát! To byly zvuky, ty. Každopádně dík za zbraně, chlapci. Výbušniny můžeš umístit dole ve vysílací místnosti. Vyhodíš tak celou tu věc do luftu. Do skříně nebo přesný. Tak, aby ta hovaty jen vzali. Sejměte ho! Šéfe? Počkej chvilku. Tady to je, severovýchodně od tebe.
co to bylo? Moje uši! Ten sráč s tím raketometem. Miluju vůni Primakordu plus poránu. Co bude dál? Ty jsi fakt vtipále, Carvere. Umírám smíchy. Poslední věž na severovýchod od tebe. A hoď sebou, posílají ti tam vojáky. Ty hajzlo. Trošku, ale jenom trošičku ta hra cheatuje, dobře. Potřebujem pomoc. Yeah.
Jinak tady tohle misi taky moc nemám rád, protože jak už vám asi došlo, je kurevsky dlouhá. Jako jedna z mála je dlouhá jako prase. Ty vole. Už jenom tady, aby se tady vůbec vzal. No, to už bys nevěděli. Tu dřív bude se pěšky. Tak to bychom měli. Jsme hotovi? Počkej chvíli, to je divné. Vysílání je stále rušeno. Rau, musí mít někde zálohu. Počkej, zaměřuji. To... mám to. Je to na západ od tebe. Namontovali mobilní jištění na nákladní loď. A pro ty, kteří se ptají, proč jdu tak pozdě, no protože NPCčka mě vidí z 2,5 kilometru, takže nemá cenu pro mě. Ale jo, jsou tam šmejdi. No samozřejmě, už mi tady lítají první. Tak je to metem. Na nádrž s palivem. To by mělo stačit. Je dost silně hlídaná, ale měl bych to zvládnout. Ještě tam je jeden najzl. Podivu, zase raketomet. Ne! What the fuck? Ještě mi ta hra spadne do Windowsu. Tohle by jednoho nasralo. A nebude. Ah!
čekaj, na střední, já už to nikdy nebudu hrát na těžší obtížnost lidí. To nemá cenu to hrát na větší obtížnost. Už to opakuju po třetí tady tuhle misi a už mi to začíná srát. 25 sekund, musím se odsud sakra dostat. Možná bude bezpečněji na přídi. Good thinking. Plentnu bombu a pak se skovám na přídi, protože celá loď vybuchne. Black Hawk down, we got a Black Hawk down! Rozumím všechny. Pomůžu ti to najít pomocí vyhledávacího systému. Pak budu potřebovat, abys to nahrál mým kolegům.